Tak dobrý večer vám všem. Já vám představím projekt Náplavka k světu. Záměrně neříkám slovo festival, i když ho tam sami v názvu vidíte, protože my neděláme jenom festival. Náplavka je hlavně o těch dalších věcech, které s tím souvisí, o těch přesazích. Vlastně celý projekt Náplavky vznikl už před několika lety a po nějakých 5 letech úsilí se konečně dostáváme k její realizaci. Je to logické, protože Plzeň leží na soutoku několika řek a my tady ty řeky prostě moc nevyužíváme. Historicky města vznikaly právě v okolí řek, takže my vlastně neděláme vůbec nic nového, děláme starou věc, chceme lidi dostat zpátky k vodě. Tady se můžete podívat, jak to na náplavce vypadalo v minulosti, to je ta pravá fotka úplně nahoře, a jak to tam vypadá teď. Je to tam prostě krásný, je tam voda, slunce, tráva, propojuje to lidi. A my chceme, abyste se i vy propojili s náplavkou. Tady se můžete podívat, jak vlastně celý koncept u vody bude vypadat, kam se můžete vypravit, že tam bude bar, že tam budou koncerty a všechno další, ale to není to nejpodstatnější. Nejpodstatnější je, že náš projekt je vlastně referendem o náplavce. Důležité je to, aby vy jste tam přišli, nemusíte si dávat ani drink na baru, můžete si tam jen rozložit deku. Důležité je to, kolik lidí to zaujme a kolik lidí tam projde. A potom možná bude šance, aby tam ta náplavka takhle fungovala i dál a aby to inspirovalo třeba i další pořadatele, aby to zapojili do svého kulturního plánu. Proč to vlastně děláme? Děláme to, protože jsme z Plzně a máme rádi vodu a máme rádi prostě takovéhle projekty, které mají přesah. A nedělali jsme to jenom proto, jak jsme si to vymysleli, ale uskutečnili jsme asi 30 rozhovorů s různými subjekty u vody. A tady jsou inspirace ze zahraničí, jak by to třeba na náplavce mohlo vypadat. Takže věříme, že když se to letos povede, tak třeba časem to tam bude vypadat takhle. Na náplavce si budete moct taky půjčit koloběžku. Koloběžková půjčovna je dalším projektem k světu, který na náplavce bude mít zase svůj testovací provoz. A příští rok už tady budou umístěné samostatné stojany, kdy si svoji koloběžku budete moci půjčit a projet se z jednoho místa na druhé a užít si to město lépe než z pohledu auta. Co se bude na té náplavce dít? Vlastně tím festivalem se snažíme na ten prostor upozornit, takže tam nabízíme koncerty, divadlo, bar, půjčovnu, literaturu, workshopy, vlastně všechno, co si dokážete představit. Mnozí z vás už obdrželi tady tyhle krásné programy, takže tam si můžete podívat na všechno, co se bude na náplavce dít. A tady je stručně program jenom přehledu, že 1.6. tam připlave spousta zajímavých hudebníků. A bude tam i představení Tance Praha, který je programový partner celého festivalu a na závěr zahraje kapela Clarinet Factory, která letos slaví 20 let svého fungování. A další z partnerů jsou ozvěny festivalu Finále, který ještě nedávno probíhal, takže tady se můžete stručně podívat na celý line-up a za chvilku přijde úplně ta nejdůležitější věc, kterou se vám tady budu snažit říct a o co se vás budu snažit požádat. Protože my tenhle ten večer není jen pro nás důležitý, že tady ten projekt prezentujeme, ale tento večer vlastně končí výběr peněz pro chodníček na náplavku. Tenhle večer je úplně ten poslední, takže nám zbývá už jenom pár hodin na to, abychom vybrali prostředky na náš projekt. My totiž dolů chceme umístit takový chodníček, je trošku hezčí než tady ta podlaha, kterou tady uvidíte, na které teďka stojíte z replastových desek, aby se dole mohly projet i maminky s kočárkem, vozíčkáři, protože ten povrch je místy trošku nerovný. Můžete nás podpořit i koupí trička, které pro nás vyrobila firma Zoot, kterou jste mohli před chvilkou tady vnímat jejich krásnou prezentaci a můžete si je koupit už tenhle večer. A nebo nás můžete podpořit i koupí placky, kterou jsme vlastnoručně vyráběli a na kterých je krásná grafika Ivety Bendové. Já netrpělivě čekám na ten další slide o tom Everfundu. Ano, prostě vás potřebujeme. V tuhletu chvíli je na crowdfundingovém portálu Everfund vybráno 24 700, což znamená, že máme skoro 250 metrů toho chodníčku. Ale když to teď asi do 2 hodin nebo do půlnoci nevybereme, tak prostě žádný chodníček nebude. A dnes je tady i přímo stánek Everfundu, za vámi svítí taková modrobílá obrazovka, kde můžete sledovat, jak se tam ty pohyby peněz narůstají a můžete přispět i hotově, nemusíte třeba to dělat přes internet a když přispějete hotově, tak za každou stovku zazvoníme, takže když přispějete 200, zazvoníme 2x na gong,
když tři, tak třikrát. Tady můžete vidět, kolika částkami je možné přispět. Za stovku je vlastně jedna deska, protože hodnota té desky je 700 korun a vlastně partnerská firma Replast nám je nabídla za stovku, takže my, když jim dáme stovku, tak máme věc za 700, takže to není vlastně jen tak, Bůh dar má utracené peníze, ale je to vlastně investice. Investice do toho, aby to na té náplavce prostě vypadalo trošku k světu. Tady je vizualizace, jak by ten chodníček asi vypadal, ale ta deska bude reálně trošku větší. Takže prostě žhavte telefony, pomozte nám s tím, stavte se tam u Ondřeje ve stánku, protože už nám zbývá opravdu málo a když tu částku nevybereme, tak to prostě žádný chodníček nebude. A náplavka je také o tom, že propojujeme lidi, propojujeme různé subjekty, propojujeme naše partnery. Takže věříme, že natchneme i vás a vy se potkáte se svými přáteli právě na náplavce. A tady jsou všichni partneři, bez kterých by to nešlo, ale jak říkám, ani bez vás to dneska nepůjde. Je tady bezmála 500 lidí, takže když každý vezme tu svoji stovku a pomůže nám, tak to prostě společně zvládneme. Takže to je za mě všechno. Já se těším na náplavce. Skočte do toho s námi a pomozte nám dotáhnout tenhle nápad až do toho krásného chodničkového konce. Díky.